já to zrovna bouchnu. A teda to vyšlo. Paní Kadenská, všechno nejlepší Kadenská. Všechno nejlepší košem krásným stovkovým narozeninám. Paní Emílie Kadenská je letošní první stoletou jubilantkou na Praze 1. V den jejich narozeniny do domu s pečovatelskou službou v Dlouhé přišel popřát i starosta Oldřich Lomecký. Kadenská, já vám přeju hodně za všechny pečovatelky a za všechno hodně zdraví, štěstí a abyste byla pořád tak zdravá a líbilo se vám. A ten život prožila ještě co nejdéle. No. Hodně zdraví, hlavně zdraví. Hodně zdraví. Tak, hodně zdravíčka. Jaký to je? Dobrý. Paní Emílie byla ošetřovatelkou a nikdy nezahálela. Dokonce i teď ve svém pokročilém věku si sama vaří. Co si nejraději uvařím? Řízek smažený. Se salátem? S bramborovým salátem. To mám nejradši. Jak paní Kadenská říká, v dobré kondici je díky cvičení. V 5 letech začala chodit do Sokola a od té doby si pohyb dopřává každý den. Pořád jsem chodila. Jsem měla ráda, to cvičení. Dcera chce, aby chodila do schodu, aby trošku ty nohu trénovala, aby jako nezlevní měli. My, co jsme cvičili, chodili do Sokola, tak pochopitelně máme asi předurčeno, že máme delší život. Já doufám, že to bude platit i na mě. A jsem rád, že další členka Sokola se dožila 100 let a hlavně vidím, v jaké je dobré náladě, v dobré, bych řekl, i fyzické kondici a to je prostě radost.